Všichni, já vás zdravím u nového videa, u prvního videa a dneska to bude video o make-upech, takže taková vám zkusím říct, poradit, jaký make-up je super a jaký make-up byste si chtěli koupit. To znamená, bude to dlouhý video a doufám, že se vám to bude líbit. Takhle chci říct, že už budu dělat jinačí formáty a takhle jako jinačí formáty a doufám, že se vám to bude líbit, že to bude víc to a bude to víc lajkovanější a bude to video o make-upech. Potom bych chtěla dělat video o líčení, jak se správně líčit a Bude to jenom na YouTube, nebude to nikde jinde, to znamená, bude to jenom na YouTube a pak uvidím, co bude. Takže zkusím to a doufám, že se vám to bude líbit. Takže mám tady make-up 02 od Miss Sporty. Je to tenhle make-up 02, je to takový matný, strašně hydratující make-up, ale jako má skvělou výdrž a jako nemůžu říct, že by byl nějaký nekvalitní a já jsem s tenhle make-upem začínala se líčit. To byl můj první make-up, jestli se nepletu a většina holek dělá chybu, když si nanáší make-up a neví, jaký má svůj jaký odstín make-upu. Takže tohle je jako, nevím, jako strašný. Takže vždycky se podívám na krk a jestli mě sedí make-up, tak do toho jdu. Do toho make-upu. A nemůžu říct, že je to nekvalitní, je takový hydratační a strašně tekutej a není takový masnej, jak většina make-upu se u mě nacházelo, ale jako nemůžu říct, že to je špatný make-up. Takže tak, to je Miss Sporty, takže takhle. No a pak tady máme BB cream, který jsem našla v drogerii od Garnieru. Tenhle make-up je jakoby strašný, protože mně se nelíbí s tou texturou, jakou to má. Protože to je strašně nehlý, takový oranžový a je to nechutný make-up. Ještě vám řeknu odstín. 022 je to tenhle make-up. Jako nemůžu říct, že byl nějaký zázračný, že to je nějaký BB krimičko, protože já ještě s BB krimama nemám ještě takové zkušenosti, ale plánuji si ještě dokoupit, tak uvidím jakou to má kvalitu a jakou to uvidím, no, ještě. Pak tady mám další make-up, který se jmenuje Miss Sporty odstín, to vám hned řeknu. 022, je to tenhle make-up, který stál 129 korun, našel jsem ho ve slevě. Je to tenhle make-up, je takovej, krásně se s ním pracuje, krásně kryje, to je důležitý a hned jsem věděl, že to je můj odstín a že tenhle make-up musí mít. A já ho používám na běžný den, takže tohle je super na běžný den. Make-up. No, pak tady mám make-up od DMK, od Trendy Up. Tenhle voní strašně po okurkách, je to tenhle okurkovej make-up. Je to strašně takový masnější a musíte si dávat pozor, když to dáváte na houbičku nebo na štětec, aby vám to všude nestýkalo, protože když si nedáte pozor, tak všude to stříká a jako je tam asi 30 ml.
A ještě ho mám furt celý, takže tohle make-up. Ale je taky dobrý. Pak tady mám make-up od NYXu. Tohle make-up. Já se s ním míchám od stíny. To je takové míchadlo od stínu. Když mi to nesedí, tak si s tím namíchám odstín. A takže tak. No a pak tady mám make-up od Trendy Up. Je to odstín 0,30, jestli se nepletu, a je to můj odstín a je to takový krásný make-up. Trošku pálí po obličí, ale je super. Takže takhle. No a potom tady mám nějaký podkladový báze. Já mám ještě podkladovou bázu ještě tady od Trendy Up. Děkuji, je super. Je to takový nanáší, když nanášíte make-up, takže první uděláte podklad a pak tu pořádně tu pleť pořádně vyčistíte a takhle jako to nanesete. Takže tak. No, to máme stejný. Pak tady máme Fit Me Makeup 130 Matte Poreless od Maybelline. Tenhle makeup je krásný, hydratační, tekutý a je na večerní líčení. Takže když si děláte večerní líčení, takže tohle makeup je skvělý. No a pak tady mám poslední makeup. Mám tady makeup Affiniton, je pro bledulky, není pro mě, je takový, kdo má matnou pleť. Toto jsou ty nedokonalosti, kdo má nedokonalosti na pleti, takže jenom tohle stačí, jenom trošičku. A myslím si, že Maybelline má ještě letní odstíny, jakože na léto i na podzim, takže takhle. No a nějaký korektor by to chtělo, že? Takže mám tady korektory dva, bohužel, protože mám ještě, si plánuju ještě dokoupit. Mám tady Essence Camouflage a mám tady ještě Miss Sporty 022 odstín takovejhle. Takže a ještě tady mám make-up tyčince. To tenhle make-up od Miss Sporty, který strašně práší a já jsem ho přestala používat, takže takhle. Jo, takže tak. To je asi tak všechno mýho prvního videa na kanále a doufám, že se vám to bude líbit. Dejte tam like, sdílení, podpoření a my se uvidíme u dalšího videa.